Dobrý den, jmenuji se Jan Matějak a vítám vás na matějakart.com. V dnešním krátkém videu si představíme moderní podklad pro olejomalbu. Jedná se o tyto hliníkové sendvičové panely. Středověké obrazy jsou malovány na dřevěných deskách. Mezi hlavní nevýhody dřevěného podkladu patří především nízká odolnost vůči teplotním změnám, malá odolnost vůči vlhkosti. A při větším rozměru podkladu je velkou nevýhodou jeho vysoká hmotnost. Vlivem atmosférické vlhkosti dochází u dřevěných desek k objemovým změnám. Deska se smršťuje nebo zvětšuje svůj objem. Tímto způsobem jsou barevné vrstvy nanesené na dřevěných deskách velmi namáhány a může dojít k popraskání barevných vrstev. Z uvedeného plyne, že deskové obrazy by se měly na rubu konzervovat nátěry vzdorujícími vlhkosti. První obrazy na plátně se objevily až v dobách renesance. Vzhledem k nižší hmotnosti je plátno vhodnější pro rozměrnější obrazy. Nicméně mechanická odolnost plátna je nízká. Kompozitní hliníkové panely vynikají především svojí odolností proti vlhkosti, poměrně dobrou mechanickou odolností a rovněž nízkou hmotností. Sendvičový panel je tvořen dvěma hliníkovými plechy s polypropylenovým jádrem. Desky se vyznačují tuhostí, pevností a oproti termoplastům nižší teplnou roztažností. Plastové jádro tlumí rezonance a desky jsou tak odolné vůči mechanickému namáhání. Povrch desky je tvořen z kvalitního vypalovaného laku. Na tento základní nátěr je možno při dodržení správného technického postupu nanést vrstvu akrylového šepsu a připravit tak desku přímo pro vlastní malbu. Jednoduše řečeno, hliníkové sendvičové panely jsou ideální a hlavně trvanlivý podklad pro vaše obrazy. Thank you.